Tohle je Mic Release. Tak si pojďme ukázat, jak na to. Nejdříve začneme tím, že si vybereme ruku, kterou budeme točit. Já jsem pravák, takže budu točit pravou a první cvičení, které se musím naučit, je, že se naučím takhle točit hezky zápěstím. Krok číslo 2. Umět si položit rukojeť pěkně na zápěstí. Všimni si, jak moje pravá ruka mě jakoby objímá. Mám ji v tomhle směru a levou ruku a v ní rukojeť si položím takhle pěkně na zápěstí. Držím to jenom ve dvou prstech, protože potom to budu vypouštět. Krok číslo 3 je vypouštění rukojeti. Vypustíš ji v okamžik, kdy lanko je plus minus v úrovni našeho těla a teďka důležitý krok je, že chci, abys dvakrát zatočil zápěstí. Bude to raz, dva. Krok číslo 4 je, že se musíš po těch dvou rotacích vrátit rukou zpět k tělu. Takže by to bylo raz, dva, tři. A jak tady tohle dostaneš do hlavy, tak můžeš začít zkoušet chytat rukojeť. Raz, dva, tři. Nevadí, když to chytneš za lanko. Je to proces, ale ty to chceš cíleně chytnout za rukojeť takhle, abys mohl pokračovat skákat. Jestli to chceš vyzkoušet se svým parťákem, tak ho tady dolů pod příspěvek označ a dejte si souboj, kdo dřív to udělá. Držím palce.